Máme 21.7. Den odjezdu. Jsem přeslitej, a to ještě nejsem ani v autě. Tak hoďší pocity. Já mám takový divný svrbění. Že nedojedem. Ale to dojedem. Fáren. Fáren. Jsme na Strakonický, honíme se tady po dálnici. To se nezdá. Tak hoši, co tempo, dobrý? Dobrý, paráda. Motocyklista. Takže teď akorát jsme se motali přes hodinu po pražském okruhu na předměstí Prahy. Nevím, co budeme dělat v větších městech, třeba Mnichov, nebo já nevím, Saint-Tropez, Monaco, vůbec nevíme, co bude Úplně v pohodě. Úplně v pohodě, no to jak dopadne. Z malých závady se nám vyklubila velká. Možná blíž. Takže jsme někde za Nepomukem. Asi nám přijde pokuta, minimálně mě teda. Že tenhle tento rozjel a pak si zabrzdí, že jo? Já projel úsekovým radarem. Jedeme furt. Nějakých 50, 50 na hranice. Raketa jede. Cvičně jsme si rozebrali spojku úplně zbytečně. Stalo se to, že jsme cukali v koloně na dálnici a Liborovi přestala jít spojka, prostě se povolila z ničeho nic. A já jsem měl podezření na spojkový koš povolený. Tak než aby jsme předešli problémům, tak jsme radši sundali levý víko od motoru. A nic jsme nezjistili, tak jsme se to zase složili, dopli spojku a jeli jsme dál. No. Šlape to jak hodinky všechno teda, to jako si musíme to taky stihnout, než nám zavřou kempu. Tak my budeme pomalu pokračovat. Takže aktuálně to máme nějakých 25 km do Železné Rudy a chladíme tady před kopcem. Budeme ohřívat párky. Před velkým kopcem chladíme, o to by to nějak přestávalo jet, to mě už to taky nechtělo moc jet. A tady koukám, že by taky Jo no, ty vole, závada hoši, je to v hajzlu, jedem domů ty vole. Ale tak jako koukám, proč mám odpojený ty vole ten ostřik? Jsi se vyklepal vole. No je to opravený no, za cesty doděláme zbytek Trabanta, co se nestíhalo. Jsem ti pak říkal vole, motorkář nejezdí. Můžeš jet vole, říkám, tak jedu. No. Ne, že by to bylo trochu ohřátý, jo, ale... Kamaráde, ale nic radši nerozebíráme. To je nádherně, ale pořád jsme teda v Čechách, no. Ale já pochybuju, že to všichni stihne. Já si myslím, že to bude z hranic, to bude takových 200 musel jet jak namydlený bles. To nemá cenu lama přes koleno. O jo. No ty vole, krásně. Tak teď ještě já. Tak, jedem. Takže momentálně se škrábem Železní Rudě přes hory. Nadmořská výška naše je 1012 metrů. Libor v závěsu. Jde se nám krásně. Trochu se ochladilo, což je lepší pro stroje. A Železní Rudě si dáme něco studeného. Takže nacházíme se vlastně de facto na Železní Rudě. Začíná nám pršet, jak jsme plánovali, jak bylo v předpovědi. A Libora navlíkáme do super nepromokavých věcí. No to je ještě, když jsme byli v té Itálii, jak je to zaprskaný od tebe, vole, za to můžeš ty, vole. To přemazáváš a pak to tak lítá. On tam asi nebude vidět, a je to vidět, jak je to zaprskaný. Tak co, Libore? Jedem. Když tak bude outdoor kempování. Dešti. Tak máme tady asi 200 kilometrový přesuk po dálnici. Jdeme nějakých cestovních 89, 90. Musíme stihnout kemp. Tak až budeme někde zjíždět, někde u jezera,
kempu, tak to zase. Co pak? Tak tady aktuálně zase. Co se nám přihodilo? Nějaký je to pohádaný celý ten motor. Takže aktuálně, ať si to stydíme říct, tak jsme nestihli kemp na vydací dobu. Tak jsme se chtěli jít někam utábořit na Huluváta. Ale Java nechce prej. Jinak jsme zvládli 200 km po dálnici, abychom stihli kemp, který jsme nestihli. Protože Ondra nás vzal na vyhlídkovou cestu po Mnichovu. Moje navigace. No já jsem tady koukal, když jsme sem vyjížděli, že mají do 8:30. Sázeli jsme na Javu, že nás nezradí, nebo Libora nezradí. Budeme se akorát špinit s těma dvouma. Teď aktuálně tohleto. Tohle ještě bude zajímavý večer. Doma to jezdí, ty vole. Takže po rozdělání celé motorky, to byly kontakty v zapalku. Kontakty v zapalování, no. Jak pěda. To pevní furt stejně, tak je to dobrý. Takže my se vám přihlásíme až Nějaký ubikace. Takže teď aktuálně. Jsme někde v Německu, v Bavorsku. To jsme tady spali. Děláme kafe a vymýšlíme, co dál, protože jak je vidět, tak prostě je jako kráva. Teď se rozhodneme, co dál. Děláme proti deští, aby nám to nepršilo. Tak opět dálnice směrem na Lindau. Aspoň si myslím, že se tak jmenuje. Máme nějakých 129 km. Trošičku větší provoz. To bude v pohodě. Jsme na cestě do Lindau, k Budamskému jezeru. Jsme tady na odpočívadle dálničním, protože Ota potřebuje vykonat jednu neodkladnou záležitost. A prostě musí jít na ten hajzl. Tak co Libore, s bokrem? Všichni si nás prohlížejí, jak kdyby jsme přilítli z Marsu. Já se jim nedivím. Tak, právě to máme 76 km. A jak můžete vidět sami, tady jak od černo. Není dobrý pro Libora. To asi pro nás taky ne. Už to začíná. První kapky. A ještě k tomu do kopce. Bych to vysvětlil. Tam to do kopcu moc nejde, takže moje teď je rychlost jak nějaký 82. Ale se to narovnává. No, máme zablokovaný pokoj, tak snad dneska už bude spát ve společnosti v nějakých postelích, ne na betonu nebo na sedníku. Teď se tady chytám i rádio, což v Čechách nikdy nechytím. No jo, Německo. Tak zatím. Takže chladíme. No, chladíme. 40 km do cíle. 40? Máme zamluvený ubytování, takže budeme spát v postýlkách, pěkně měkoučkej. Liboru se těší. Libor ztratil šroubek.
padáků musíme dodat. Toho polej nohy, ale... Mně ne. Jo, já jsem úplně v pohodě, ani záda mě neboje. Já taky nebolí nic, já se těším pak na to sprchu. Já taky. Na sprchu fest a nějaký dobrý jídlo. Bych chtěl, nebolí mě stát. Tak, budeme pokračovat pomalu. Takže o tom my jsme se dnes tady sešli, protože ty ve mně je do breku úplně, protože Libor to položil. Ale je tady. No, takže Libor měl dneska první pokládačku svým motorky, neboli bouračku. Nedobrzdil to zase Ondrovi. Ona to nebyla taková jako až pokládačka, ono to bylo spíš takový tragikomický, bych řekl, ne, co? Já když jsem viděl, vole, že motorka stojí, nic jí není, Libor hlavně teda nepromok. Já mu půjčil nepromok, ten je hlavně, že je v pořádku, tak víc mě nezajímá prostě jako. A já jsem nebrzdil moc. Já jsem udělal takhle fakt trošku. No zatočil se podle toho. Co? Ještě se v tom zatočil. Zatočil, ne? Jsem si dělal, jak ty stojíš. A když mám dávat přednost, tak je logický, že budu zastavovat, ty vole. No a tak, ale u tebe to je vždycky na poslední chvíli. Co máš dělat na mokru? Dodržovat bezpečný rozestup mezi vozidly. No, my jsme se ubytovali. Ještě kdyby tady blikalo Nick HT Club. A ještě takhle v těch dveřích open. Tak máme celkový nájezd zatím. 697 km. Jsme u Bodomského jezera. Sdílejte nás, jo? Dvou takty na tahu. Zweitakt nach tach. Teď jsem to celý vymyslel. Přehážeme do mýho Trabanta věci z tvýho Trabanta a pojedeme na pivo. A ty budeš řídit. Já jsem měl právě reverzní nápad, že přehážíme z tvýho Trabanta do mýho a pojedeme tvý Trabantem. Přece tvůj líp jede, neklepe se. No jak víš co, je potřeba ty polosy pořád protestovat, aby zítra přes ty kopce... Nebo všichni pojede na javě, Nebo všichni pojedeme na javě. Na javě se žádný polosy neklepou, tam je to dobrý. Kolik je? Ty vole, to Paradoxně my se nejvíc bojíme je do Švýcarska. A nejvíc Švýcarů nás zdravilo na dálnici, jo. Všichni mávali. To bylo pěkný. Já si myslím, že tam nebude problém, Možná nutno dodat, že jsme zapomněli říct, že Ota má v autě velkýho bratra. To znamená, že táta mu cvaknul do auta GPS, takže přesně ví, kde jsme. Ale tak máme to i vzhledem k tomu, že chceme potom vidět, kdy skál jsme všude jeli. Řekni, že jsme zabloudili rovnou v Radotíně. Jo. Jsme zabloudili. Objížděli jsme 3x 30 km od baráku. Objížděli jsme 3x Mnichov. 3x. Ale hovno, vy jste furt 3x, víš, jak je to velký město? Vole, v centru jsme byli dokola. Vy jste se neposrali. To jsem musel poskytnout tvoje nářadí a veškerý. Já jsem taky poskytoval, kdo vytáhl basu s golou a s tím. A kdo vytáhl mamuta. Jak si jsme zjistili, že jsme zapomněli doma tvel na motory. A já jsem měl 2 lepidla, mám to akorát 2 lepidla a to bosa na vejfuky. Tak to jsem řekl, že jako ne. Prostě. A pak tam mám mamuta lepidlo. Na dlaždičky. A já jsem teď řešil, ještě než jsme vyjížděli, jak jsem měl rozlepený dveře. Tak jsem to lepil. Ale super, já jsem s tím měl lepit celý auto. Ale ono bylo to, víš co, tam šlo o to, že to těsní, ono se roztrhlo, ale nebylo jakoby úplně, prostě nebylo v prdeli. Tak ten mamut, že to trochu podrží k sobě, jako neteče to ani nějak, jsem koukal, pod tím nejsou kapky, víš? No, aby to šlo rozebrat, až to budeme třeba náhodou potřeba rozebrat. My jsme nepulili i na mamuta, Co bych třeba vůbec někam měl, než na mě to padá, že mě to nepřekvapuje. To je takhle hezky, mamu. To je dnešní naše trasa. Tak, čem bychom měli dojet? Je to nějakých 350 km. Máme z Balíno, ubikaci už jsme předali, pokračujeme v klidu dál. 7 hodin cesty, s našima přestávkama tak 8, no. 10. S Liborovou javou 12. To jdu do navíjece. Takže teď jsme na nějaký benzínce na šalce. Někde uprostřed, no ono uprostřed moc ne, no uprostřed Bodomského jezera. A Ondra už zahájil svoji premiéru. To má nějaký problémy.
Tak co ti to dělá? Při městském provozu a při městském cukání mi začal vynechávat jeden válec. Tak tam máš ještě ten druhý. No, ale radši to odměřím na cigáro, nechám to vychladnout, než abych si přivodil nějaký problém. V podobě vytaženýho závitu se svíčkou. Uvidíme, no. Uvidíme, třeba to bude jenom pecka na svíčce, třeba to bude něco horšího. Nejhorší to bude hindučka, no. Ale prostě ten válec prská si jak chce. A to ještě nejsme v těch vedrech, ty vole. Takže... Ukážeme to detailně, co se mně stalo. Hele, hned se vyšrouboval první svíčku a hned to vím. Pecička. Ty vole, to je závada, co teď? Ty vole, komu zavolám, aby mě odvez, ty vole. No jo, tak to tady ne, ty skoro ne. To je nadpečená jako kráva svíčka. Takže to bude chtít drátěný kartáč a vyčistím úběr. Máš drátěný kartáč? Zahrabaný úplně nejhloubější. No, já taky, vole. Káš? No jo, je tam. Tamhle letí vrtulník teda, ale... No, ty vole. To je o tom, vole. Takže vole, jak jsme stáli v těch kolonách, ty vole, no. No nic. My se vám volásíme, jestli to pojede, jestli to bude vůbec tím. Jo, nebo to bude jedna z příčin. Ty krávo, ty svíčky vypadají, ale to je tím. Jdeme zkoumat trasu. Takže my to tady kudy se probojujeme do Švýcar, takže tady někde takhle, jo, jsme, ale takhle to nějak... Počkejte, kde můžeme být, vole, můžeme... Tady jsme. Tady jsme. Tady? Tady. No tak to takhle objedeme prstem na mapě a už jsem ve Švýcarsku. A nebo takhle. Kdyby tady byl nějaký most, víš co tady třeba tady, vole, a že bychom to nebude. To kostnice do... To nebude. Není nic. Musíme obět celý. Jako trajekt, vole. No, trajekt, to víš, jo. Jako, určitě to taky napadlo, vole. Tady, zadejte tohleto město, vole. Jaký? Počkej, vole, teď nevím, vole, kde jsem přejel do piči. Takže do Brnu, a do Brnu ne, ty vole. Vidíš tamhle bore? Do Curychu taky ne, vole. Tady. To je ještě ale to. No to jednou. Dobrý, Německo, dobrý. No, teď bych dal tadyhle to, co bylo potom. Tadyhle to. Jdeme zkoumat trasu. Mezitím, co já si vařím polívku, tak o tam maže poloosy. Tam do každý 50 šťouků. Asi je dobrý. 50 šťouků do každýho. Rostne. 270 km. Tak, jsme po vydatným obědě. A už se nám udělalo konečně hezký počasí a už... No ale to teda nejsou Alpy, to je tady nějaká hora. Jedeme teď okolo Švýcarska, snažíme se tam najít nějakou přístupovou cestu. Projíždíme malebnýma silničkama a městečkama v Německu. Dneska bychom chtěli přijet, ať je kolem 12. hodiny, už 1 hodina dokonce. Tady bychom chtěli přijet celý Švýcarsko. Už nevím, jestli se nám povede, ale budeme se snažit. Jinak Sondro jsme poobědvali čínský polívky. Libor ještě neměl hlad, takže si to necháš do cíle. Takže se nacházíme na hranicích Německo-Švýcarsko. Tak jsem zvědavý, jestli nás tam pustí. Tak jsme ve Švýcarech. Je. To máš slavný, vole, Švýcarsko, jo? Jejich kontroly, vole. Se bych převez, vole, i slona, vole, v zavazadlovém prostoru. Ty vole, no tak viděl cestovatele, taky nechal bejt, no. 4 hodiny cesty, takže pokud tam chceme něco stihnout, tak musíme dupnout do vrtule. Tak, dejchej.
Tak jsme tady. Pořád to vede. Takže to je paráda, hele. Tak jsme here. Necháme to odpočinout a budeme pokračovat dál. Tak Švýcarsko.